Takhle na konci roku ještě stihneme představení nových skládacích telefonů od OPA, výkonné novinky od Motorola a zemětřesení v centrále Twitteru. Vítejte u UM News. Čínské OPO nás takhle na konci roku potěšilo pohledem na novou generaci skládacích telefonů Find N. Množné číslo tady není chybou příštím roce se dočkáme hned dvou modelů. Přičemž první navazuje na povedený letošní model, ale druhý má konstrukci V. Začněme u tabletového skládacího telefonu. Ten je nyní menší a lehčí díky přepracování pantu. Naštěstí to nebylo na úkor funkčnosti a telefon třeba stále drží v polootevřeném stavu. Tento telefon je opravdu krásně kompaktní. Venkovní displej má pouhých 5,54 palců a po rozevření získáte velkou 7,1 palcovou obrazovku s LTPO a technologií a 120 Hz obnovací frekvencí. Samozřejmě i špičkový výkon nebo slušně vypadající foťáky. Možná vás ale na první pohled spíš zaujal ten Včkový model N2 Flip který hodlá konkurovat velkým venkovním displejem s uhlopříčkou 3,2 palce. Zvládnete tak odbavit notifikace a provést základní úkony, aniž byste museli telefon otevírat. Uvnitř čeká 6,8 palcový AMOLED panel se 120 Hz. O výkonce tentokrát stará čipce Dimensity 9000+. Na rozdíl od prvního zmíněného modelu taky bylo potvrzeno, že se tohle večka dočkáme i na globálních trzích. Existuje tedy šance, že přijde i k nám. Může podle vás tady Oppo konkurovat Samsungu a Motorola? ThinkPad je populární a dnes už ikonická řada pracovních notebooků od Lenova. Tahle společnost zároveň vlastní značku Motorola a dle posledních informací bych chtěla tyhle dvě legendy spojit. Vzniknout má telefon s názvem ThinkPhone, který bude využívat zmíněný klasický design se špičkovou výbavou. Tím se myslí vlajkový Snapdragon, půlterabajtové úložiště nebo 12 gigová ramka. Na oficiální odhalení se ovšem musíme ještě počkat, ale mě to přijde docela zajímavý už teď. Partnerem videa je mobil pohotovo se svojí revoluční službou, v rámci které si nový iPhone, Samsung nebo Xiaomi můžete pořídit klidně jen za 100 korun měsíčně. Více se rozvíte na mp.cz lomeno revoluce. Naopak oficiálního odhalení se dočkala nová vlajková řada od Motorola s názvem Moto X40. Zatím samozřejmě pro Čínu, kde vyjde ještě tenhle rok. Globální dostupnost potvrzená není, ale v nějaké podobě se dá očekávat. Telefon dostane z Bruxu chipset Snapdragon 8 generace 2 a stejně tak před chvíli zmíněné paměti, půl terabajtové úložiště a 12 gigová ramka. Na zadní straně jsou dva 50 megapixelové snímače a pozor, jeden portrétní s vysokým rozlišením 12 megapixelů. Selfie pak obstará 60 megapixelová selfie kamera. Za zmínku taky určitě stojí rychle 125W nabíjení. Od převzetí sociální sítě Twitter Elonem Maskem neuplyne den, Kdyby se na svět nedostala nějaká kontroverze. Už na konci minulého týdne zvedl mask ze židle uživatele novým pravidlem, které udělovalo ban za sdílení odkazů na další sociální sítě, především Mastodon. Ban ale taky dostali i prominentní novináři za reportování o zrušení účtu uživatele, který sdílel polohu maskova letadla, což je ale veřejně přístupná informace. Tyto zákazy již byly zrušeny. Následně mask. Všechny překvapil anketou, zda má odstoupit z vedení Twitteru a slíbil, že se výsledkem bude řídit. V anketě se vyslovilo přes 17 milionů uživatelů. Výsledek dopadl v jeho neprospěch a Musk oznámil, že jakmile za sebe najde náhradu, tak odstoupí. Zde stojí za zmínku, že vliv v síti si jako majitel jistě i nadále ponechá. Jste na Twitteru a sledujete jeho nové eskapády s pobavením, nebo se vám Elon Musk už zajídá čemu dokonce fandíte. Dejte nám vědět v komentářích a sledujte mobilenet.cz Určitě si nenechte ujít naši novou recenzi Pixelu 7, který je celkem kompaktní a skvěle fotí. A teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát krásné Vánoce a pokud dostanete nějaký nový telefon, tak nám to dejte vědět. Ahoj!